Hezký den, milí Valaši. Letos již 41. vydání nejčtenějšího periodika u nás pochopitelně odráží blížící se volby do obecních zastupitelstev a senátu. Z rady článků je patrné, že do sobotního odpoledne, kdy se zavřou volební místnosti, to bude ještě pořádně vřít. Samozřejmě také ostatní události uplynulých dnů týdenní Gelovec pečlivě monitoroval. A to jak v oblasti společenské, tak kultury i sportu. Máme za to, že i ti nejnáročnější a nejzvídavější čtenáři si v týdenníku Jalovec opět přijdou na své. Takže, milí Valaši, dobře si rozmyslete, pro který volební lístek se rozhodnete a v pátek či v sobotu se s vámi těšíme ve volební místnosti. Krásný týden s týdenníkem Jalovec vám za celou jeho redakci přeje Barbora Štach. Pro Valašsko jsou typické tři věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vychází každé úterý.